Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás pozdravila. Je mi ctí přednést úvodní přednášku. Zdravím kolegy ze Zlaté linky, seniorů Elpidy, jejíž této organizace jsem supervizorka. A vlastně téma stálých volajících můžu sledovat z různých perspektiv, ale ta perspektiva Zlaté linky seniorů je samozřejmě velice důležitá, protože možná je to také tím, že cílová skupina volajících na tuto linku je v nějakém ohledu něčím specifická, ale téma stálých volajících je skutečně frekventované téma této linky. To znamená, že vlastně tohle téma spolu probíráme nejenom z té perspektivy supervizní, ale také z perspektivy metodické a didaktické, řekněme. A vlastně to jsou ta moje východiska, z kterých já mluvím, a můj fokus pozornosti, čili fokus pozornosti supervizora, fokus pozornosti učitele, metodika, ale taky samozřejmě dlouholetého pracovníka linky důvěry. Já jsem pracovala na lince důvěry v RIAPSu a ještě předtím na lince důvěry mládeže na psychiatrické klinice v Praze. A taky ta perspektiva, je to částečná perspektiva, není úplně jako rozvinutě veliká, je perspektiva výzkumníka. Ty výzkumy vlastně jsme provedli dva. Jeden se týká diplomové práce tady sedící Lucie Šimkové, přístup pracovníků linek důvěry k opakovaně volajícím. O závěrech své práce bude Lucie mluvit. Je to z mého úhlu pohledu velmi důležitá diplomová práce, která vlastně je svým způsobem průlomová, jak komplexně tuto tématiku pojímá, a Lucie bude v různých místech se o ní zmiňovat a také mimo jiné na mém workshopu odpoledne bude shrnovat závěry své práce. A ta druhá perspektiva výzkumná je něčím velmi zajímavá, protože se netýká linek důvěry, týká se záchranné služby Středočeského kraje. Mezi lety 2006 a 2009 jsme s paní doktorkou Blankou Čepickou a s panem doktorem, jak mám trému, tak mám taky okno, tak to známe všichni, adrenalín, já si vzpomenu, hrozně důležitý, panem doktorem Balcarem, jsme důležitý člověk, jsme dělali výzkum právě pro záchrannou službu Středočeského kraje. A to, co jsme zkoumali, byla takzvaná problémová volání pracovníků dispečerek. To znamená ty hovory, co dispečerky označily jako nějakým způsobem problémové, že jsou nějak za hranicema té služby, že jim nerozumějí nebo že vyžadují nějakou zvýšenou pozornost nebo kvalifikaci, kompetenci, kterou nemají. Tak tohle všechno jsme zkoumali. A mezi těmito hovory byli taky stálí volající na záchrannou službu, což je moc zajímavé téma. A ti stálí volající na tu záchrannou službu vlastně hodně jednali v intencích toho, že volají do zdravotnické služby, urgentní. Ale vlastně, když jsme jako to vybalili z téhleté jako možná až účelové zakázky, tak jsme tam vlastně našli něco podobného. Takže na začátku ty volající volali, že je bolí břicho a hlava, a že si vzali prášek a že si nevzali prášek, a že mají teplotu a že nemají teplotu, a že se někdo popálil, a nebo se možná popálil, a co když se popálí, tak jako různý scénáře. A pod tím byly úplně stejný scénáře jako na všech linkách důvěry, to znamená téma osamělosti, křehkosti, nejistot a tak dále, až si budeme říkat výčet různých typů volání stálých volajících, tak se k tomu ještě vrátíme. Čili to je samozřejmě zajímavá perspektiva, mohli bychom velmi diskutovat, co to znamená a proč i na záchrannou službu. Dispečerky tehdy si mysleli, no jo, naše služba je zadarmo, tak oni volají a tak. Ale nakonec dokonce Středočeská linka, Středočeská záchranka zřídila takzvané call centrum, aby tyto volající odklonila na trošku klidnější typ služby, což se
svým způsobem podařilo. Nějak se to taky nepodařilo, ale o tom bychom si mohli povídat samozřejmě déle. Každopádně se patrně setkáváme s nějakým jevem, který je velmi podstatný, je taky konstantní patrně a zároveň se mi líbí, že tahle konference je takovou systematickou odpovědí na tuhle skutečnost. Takže máme příležitost tenhle jev pozorovat z vašich úhlů pohledu a máme možnost mluvit o metodice práce a o takové rozšířené metodice práce linek důvěry, protože se ukazuje, že stálí volající potřebují něco trochu jiného, než je krizová intervence. A to, co tady patrně budeme sledovat, je to, co tedy potřebují a jakým způsobem nastavit svoje služby. A samozřejmě možná úplně základní otázka je, zda je chceme takhle nastavit. Já jako učitel výcviku a jako člověk, který ty výcviky koncipuje a tak je nějak akreditoval u České asociace linek důvěry, samozřejmě se dostávám sama se sebou do nějakého pnutí, protože naše výcviky jako explicitně neučí dovednosti pracovat se stálými volajícími. Učí dovednostem krizového interventa z různých tématických, v různých tématických oblastech, ale tohle neučí. Čili vzniká jako velice důležitá otázka, zda specializovanou průpravu zaměřit tímhle směrem, kudy ji vlastně zaměřit, jakým způsobem kvalifikovat, je to ještě krizový pracovník, nebo kdo to je vlastně, kdo pracuje se stálými volajícími, jak se bude jmenovat ten pracovník, jak se jmenuje pracovník linky důvěry. Čili to jsou otázníky, s kterými do toho vstupuju já a samozřejmě, že mě to velmi zajímá. Když se na to podívám zpátky z té role supervizora, tak tam je to celkem opakovaný a konstantní, že na jakékoliv pracoviště telefonické, které se zaměřuje na telefonickou krizovou intervenci, jsem jako supervizor přišla, tak vlastně týmová zakázka byla pracovat se stálými volajícími. A vlastně tahle ta zakázka přebyla jiné zakázky. Takže na každém setkání supervizním jsme se zabývali stálými volajícími a vlastně ukazovalo se, že pracovat s lidma v té klasické krizi je vlastně velmi občerstvující a velmi vítaný a že to všechny baví a že to vlastně všichni docela umějí. Ale to, co potřebujou, je jednak postěžovat si na to, že je to těžký s těma stálejma volajícíma. Pracovat s nějakou kontinuitou a vyznat se v tom, kde je rozhraní kontinuity a diskontinuity. Já sama si myslím, že pracovat na lince důvěry je vlastně pracovat s vědomou kontinuitou a diskontinuitou. To znamená, že k nám volá klient a ví, proč volá zrovna na linku důvěry, možná, že úplně nerozlišuje, jestli ona volá na linku důvěry A, B nebo C, to možná je méně relevantní. Ale relevantní je, že volá na linku důvěry a že potřebuje určitý typ kontaktu a potřebuje vlastně se opírat o to, že ho ten pracovník nezná, že on se nemusí představit, že už třeba nikdy nezavolá a tak. A to je ta diskontinuita. Třeba chodí někam do terapie, ale tady tenhle ten pracovník ho nějak nezná, čili z ničeho nevychází. A ten klient má úplně a přesně pod kontrolou to, co chce říct a co taky nechce říct. A jestli to řekne tak, jak je to doopravdy, nebo to řekne z nějakého fantazijního fokusu, to je na něm úplně. Čili on si drží svoji kontinuitu a vychází z toho, že pracovník tu kontinuitu nemá a to je dobře. Takhle je to v pořádku. Nositelem kontinuity je klient, nikoli v pracovník. No a teď, když volá ale opakovaně volající klient, tak tam se nějak ta kontinuita proměňuje. A vlastně pracovník se dostává do takové jako paradoxní pozice, protože na jednu stranu
má vlastně držet tu diskontinuitu a má jí ctít a má z ní vycházet, ale na druhou stranu přichází klient nebo volá klient, který volá opakovaně, který potřebuje kontinuitu a který potřebuje ještě něco dalšího, což je možná vztah. A teď si vytvoří nějaký takový rozšířený vztah s pracovníkama linky a někdy potřebuje rozlišit, s kým mluví, a někdy nepotřebuje rozlišovat, s kým mluví. Ale vlastně je to potom otázka, a to můžeme taky společně nějakým způsobem tady pozorovat, nebo ve svých týmech můžete pozorovat, co se děje s tou kontinuitou a jakým způsobem, jestli tady ještě platí ta premisa té diskontinuity. A pokud platí, tak jakým způsobem platí. Aby to bylo ve prospěch klienta, aby to nebylo v jeho neprospěch. Protože nejde o to klienta podchycovat kvůli nám, kvůli sobě, ale jde, aby to nějak fungovalo vlastně a aby ta služba vlastně plnila svůj dobrý účel, svůj smysl. No a pak je tam samozřejmě velká potřeba kontinuity pracovníků a to je ten důvod, proč to přinášejí do supervizí. A pak je ještě nějaká taková jako meta kontinuita a ta se týká pracovišť, linek důvěry jako systému. Svého času Česká asociace pracovníků linek důvěry se velmi snažila držet tuhle kontinuitu. Věřím, že tahle myšlenka nějak pokračuje i dál, možná se taky o ní dneska něco budeme dozvídat. Ale svého času jsme na konferencích právě České asociace probírali tuhle otázku, jestli je vůbec fér vůči klientům, aby pracovníci mezi sebou, jako průřezově mezi linkama, si povídali o klientech, který volají patrně nejenom na jednu linku opakovaně, ale na různé linky. A výsledkem toho bylo přijetí určité konvence. Ta konvence není zanesená do etických kodexů nebo do etického kodexu, ale ta konvence zní, samozřejmě na různých kazuistických seminářích si budeme povídat možná o společných volajících, ale nebudeme se snažit rozkrývat. Budeme tam držet nějakou diskontinuitu vědomou, to znamená, budeme říkat jeden klient, jedna klientka, ale nebudeme říkat jako jména, nebudeme říkat nějaký poznávací znaky, abychom vlastně nezvyšovali tu nechtěnou, možná nechtěnou kontinuitu. Ale je to téma, který já vznáším spíš k úvaze a nemám nějakou takovou jako ucelený závěr, který by to nějakým způsobem ošetřoval. Každopádně si myslím, že vlastně téma stálých volajících je něco, co tehdy Čet Varach asi moc nepředpokládal, když službu založil, tam šlo o jiné cíle, tam šlo o prevenci sebevražednosti. A tohle je vlastně jev, který nějakým způsobem vznikl. Má samozřejmě asi nějakou hladinu významnosti, poměrně dokonce vysokou hladinu významnosti, ale je to prostě jev, který se nabalil, nebo který přišel souběžně se službou linek důvěry. Pojďme se podívat, kdo jsou ti volající, kteří opakovaně volají, čili můžeme vyjít tady z několika prací, třeba z práce Naděždy Špatenkové, samozřejmě, že Lucie jako poměrně detailně tenhle ten jev pozorovala ve své práci, ale já si dovolím to shrnout, že buď jsou to volající, kteří opakovaně zavolají, protože řeší v čase nějaký složitý problém a potřebují více volání k řešení toho problému, třeba 3 nebo 4 volání, ale pak už nevolají. Tak to je jeden typ opakovaně volajících. Další typ opakovaně volajících jsou lidé, kde uvažujeme o nějaké specifické křehkosti. A ta specifická křehkost může třeba být dána nějakou nemocí jejich, může to být nemoc fyzická, může to být nemoc duševní, můžou to být lidé s handicapem, můžou to být lidé, kteří se příliš nedostanou z domova a nemají dost kontaktů sociálních a telefonická služba je výborné řešení nebo výborná cesta k nějakému kontaktu.
a lidé specificky křehcí, jako ve smyslu osobnostně křehcí, to znamená lidé, kteří možná někde nějak strukturálně nedrží úplně dobře pohromadě, nebo jejich základní kameny, jejich osobnosti nejsou tak jako pevně postavený. Třeba nechce se mi říkat lidi s osobnostní poruchou, ale samozřejmě, že by tam taky nějakým způsobem patřili. No a pak mě napadá, že vlastně, a to už jsem se teda nedočetla, to je spíš moje úvaha, že jde taky o lidi v různých procesech. A ty procesy mohou být třeba proces vývoje nemoci, to znamená, kdy se v určitém životním období, a to období může být poměrně dlouhé, něco s tou nemocí děje, nějak se ta nemoc vyvíjí a člověk nemocný samozřejmě nějakým způsobem něco speciálně potřebuje, ještě jiného, dalšího a tak dále a tak dále. Tím procesem taky může být proces umírání a známe příběhy lidí, kteří byli, řekněme, v nějaký paliativní fázi svýho života a v té paliativní fázi potřebovali určitý typ služby, potřebovali si povídat a potřebovali si povídat hodně. Může jít o proces taky různých jiných životních změn, jsou nějaká životní období, která postulují to, že vlastně ten terén, po kterém chodíme, je nějak rozhoupaný, rozkolísaný. A taky k těm procesům patří to, že lidé, kteří třeba procházejí terapií, tak procházejí taky nějakým speciálním procesem. A ten proces zase vyvolává řadu změn, otázek, doplňků, potřeb. Čili se setkáváme s lidmi, kteří třeba procházejí psychoterapií a potřebují ještě někde s někým si o tom povídat nebo uvidět něco ještě z jiného úhlu pohledu, jako mocné období životní. Čili mohli bychom samozřejmě ještě detailněji mluvit o tom, kdo jsou ti stálí volající a taky pracovníci identifikují určité stále volající, kteří vlastně, kde není úplně jasné, proč volají. Nebo kde to není tak jako přehledné, kde to třeba ani ty volající neumějí říct. A to stálé volání třeba může taky vypadat jako série různých zvuků, nebo vlastně může mít jako mohutnější paraverbální doprovod nežli slova. Čili tohle všechno samozřejmě vy jako pracovníci velmi dobře znáte a taky to přináší řadu otazníků. Čili vlastně pojďme se podívat na to, jak pracovníci na ty nejrůznější impulzy reagují. Já si vzpomínám, že kdysi dávno, když jsem ještě pracovala v RIAPSu, tak mě reakce jednoho kolegy naštvala. A to bylo právě u příběhu paní, která volala, my jsme identifikovali asi 80 telefonátů u její osoby, mohlo jich být ale mnohem víc a volala, protože vlastně byla v takovém jako pomalém procesu umírání a byly dny, kdy volala třikrát za den a ten scénář toho volání bylo, že první rozhovor byl většinou do hloubky jdoucí a další dva rozhovory byly o pohodlí a nepohodlí těla, hodně si potřebovala povídat o tom, jako co z toho těla cítí a jak tomu rozumí. Čili vlastně, kdybych to řekla v tom pořadí, tak první rozhovor byl o tom tělovém nepohodlí, další byl do hloubky jdoucí a týkal se její rodiny a vztahů a různě nastavených vztahů, jak v té rodině byly a šel někdy taky do dětství. A třetí rozhovor byl zase o tělovém pohodlí nebo nepohodlí. A jednoho krásného dne přestala volat. Tak, co si tak o tom můžeme myslet, jak to dopadlo asi, její příběh. A tehdy ta reakce kolegy, a my jsme vlastně všichni k tomu nějakým způsobem dozrávali postojově, čili to byla samozřejmě případná, docela odvážná reakce, říkal, no a neměli bychom ji jako přesměrovat někam jinam, neměl by se jako věnovat někdo systematicky, máme to být my, kdo s ní má pracovat.
A mně nějak přišlo ale případný, že to máme být my a že to je úplně v pořádku, že volá právě nám, že je ten, že ten důvod, s kterým volá, je naprosto evidentní. Čili já vlastně chci poukázat na to, že samozřejmě my, pracovníci linek důvěry, prožíváme nejrůznější reakce a samozřejmě taky stojíme nějak postojově v tom tématu. A myslím si, že ta konference je taky hodně o postojích a o postoji a vůbec o filozofii naší práce. Ale vlastně pohybujeme se v určitém dilematu nebo na nějaké úsečce. A v době, kdy já jsem vlastně víc začala uvažovat o tom, že spousty věcí je položeno do dilematorní roviny, se mi strašně ulevilo, že neexistuje jedna jediná odpověď a neexistuje nějaký jednoznačný ano nebo ne, ale existuje většinou nějaká škála na, mezi nějakýma polaritama a ta škála našich reakcí, řekněme, a našich postojů je ovlivněna velkým množstvím proměnej. A samozřejmě, že naše odbornost jako pracovníků nás má vést k tomu, aby pokud možno jsme v tom dilematu byli nějak vědomně a abychom dokázali taky zdůvodnit, kde v tom jsme a proč. To je ta podstata naší, nebo jedna z podstat naší odbornosti. Ale když si vezmeme vlastně jeden ten typ těch polarit, já jsem si jich vypsala víc, takže teď jsme na jedné úsečce a nechť teda body té úsečky, bod A je zleva zneužití služby a zprava jako stálý volající volá a naší službu zneužívá. A zprava opozitum, bod B, druhá polarita je, má hlubokou smysluplnost to, že volají stálí volající, má to hluboký přínos pro ně a pro jejich život je to zkrátka jedna z důležitých opor. Pojďme se podívat na jiný nasvícení polarit. Bod A má teďko volání, pro toho klienta nemá příliš velký význam, pro jeho růstový, řekněme, atributy. To opakování vlastně má svoji mělkost a nic moc se neodehraje. A druhý bod B je to volání, když se to načte a najednou tady máme z toho hovoru, tak to má nějaký psychoterapeutický význam ve smyslu reflektovaný změny. Já vím, že mluvím teď v polaritách a že slyšet polarity zní trošku iritujícím způsobem. Já si to uvědomuju a tohle riziko na sebe teď beru, jo. No a teď další takový dilema, zase se podíváme na další jako polarity, je bod A, je, že přistupujeme k novému, k opakovaně volajícímu, vždycky jako k novému volajícímu. To znamená, vůbec neřešíme, jestli volal už předtím nebo nevolal. To je taková jako diskontinuita na druhou. A nebo druhá, bod B je, přistupujeme k opakovaně volajícímu jako k někomu, kdo drží kontinuitu, i my držíme kontinuitu a snažíme se s ním pracovat na nějakém cíli, řekněme. Tak to je bod B. A mezi těma dle polaritama my oscilujeme, jistě byste přišli na mnoho dalších takovejhle dilematorních úseček. Budu ráda za ně. A teď se tedy podíváme, co potřebují opakovaně volající. Čili když jsem si udělala sama se sebou nějaký brainstorming, tak jsem napsala podporu v rozkolísané emoci, potřebují ujištění, potřebují být s někým, potřebují opak samoty, potřebují cítit sebe přes druhého člověka, potřebují víc bezpečí. A teď se podíváme možná na to ještě trošku detailněji s pomocí základních pěti potřeb, jak je definuje Albert Peso, a který definoval takových pět základních potřeb, který vlastně na rozdíl od Maslowa
mají všechny ty úrovně, to znamená, mají tu úroveň fyzickou a nějakou instrumentální, řekněme, tu základní, mají úroveň psychologickou, mají úroveň i duchovní, sociální, mají prostě všechny ty úrovně v sobě nějak obsažený najednou. Čili potřeba místa. A ještě jenom podotýkám, že všechny tyhle potřeby v optimální podobě jsou uspokojeny, když je dítě jako v děloze, tak tam má svoje potřeby hezky a dobře uspokojený. A pak se narodíme, už je to vždycky složitější. Ale nějak směřujeme zpátky k tomu, abychom uspokojovali tenhle základ, tenhle prazáklad. A když se na to podíváme z pozice místa, tak stálí volající jistě potřebují někam patřit, potřebují patřit i sobě, potřebují být přijatý, potřebují, aby měli věci nějaký smysl, potřebují být vítaný, řekněme, takhle se pozná, že jsou na dobrém místě. Jestliže potřebují péči, tak potřebují cítit zájem druhých lidí, potřebují cítit, že se pracovník v jejich příběhu orientuje, potřebují rozhovor s někým, kdo umí navázat, potřebují cítit, a znovu říkám, že jejich život má smysl. To se týká jak místa, tak péče. Potřebují bezpečí. To znamená, to bezpečí u stálých volajících vypadá tak, že volají z bezpečí domova. Že to mají pod kontrolou. Že to je velmi bezpečný, když můžu jako kontrolovat začátek a konec hovoru já, a ne ten druhej. A samozřejmě, že potřebují bezpečí v té své situaci, že se něco stalo, nebo se něco stane, nebo se bojejí, nebo se nějak necítějí, nebo jsou sami. Samozřejmě, že potřebují oporu a podporu, to se celkem nabízí. A součástí základních potřeb jsou taky potřeba limitů, hranic. A tam je otázka, jako kdo to potřebuje víc, jestli potřebují pracovníci limit, aby ten hovor jako dával smysl, když je v dobrý hranici, anebo ho potřebuje i klient. Někdy to vypadá, že spíš limit potřebuje pracovník než klient. Ale věřím tomu, že potřeba hranic v každé lidské bytosti je nějak obsažená a je konstantní, a že vlastně, když pracovníci tomu hovoru dávají nějaké hranice a vyvíjejí systémy na to, aby ty hranice vznikly, tak potom vlastně se klient může cítit dobře, protože ty věci mají jako dobrý ložení, mají hlavu a patu. No a ještě bych se zmínila krátce o tom, že jaký je asi rozdíl mezi krizovou intervencí a prací se stálejma volajícíma. Věřím tomu, že prvky krizové intervence a provázení a podporu používáme u stálejch volajících jako nějak metodologicky, ale krizová intervence řeší věci na úrovni problému. Rozhovor se stálým volajícím se více odehrává na úrovni vztahu. V krizové intervenci se předpokládají rychlé až dramatické změny v životě klienta. A u stálých volajících tyhle změny nepředpokládáme. V krizové intervenci předpokládáme zakázku. U stálých volajících nemusí vždycky jít o explicitní zakázku. My tam objevíme skryté zakázky, ale nemusíme tam objevovat explicitní zakázky. Můžeme a nemusíme. U krizové intervence hledáme a oživujeme sociální síť, podpůrnou síť. U stálých volajících jsme mnohdy tou sítí taky my. Takže děkuju za pozornost a budu vítat diskusi.